Maki! Mrdnu tě! Děláš si srandu? Já tě viděla tam. Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u další Robloxu s Vendou. Čus! A mám tady zase po další době Fleet the Facility, protože jsem se vás ptala na streamu, který nevím, před jakou dobou byl, ale ptala jsem se, co byste chtěli a psali jste hodně Fleet the Facility, tak si to jdeme zahrát. Na začátek takhle, tak jsem si pořídila ten jakoby čtverec, nebo to fakt, kosu čtverec. Krystal, jo? Ten krystal za 800, takže bohužel mám už zase jenom 22 coinů, takže taky jako jsem to vyplácala. Jinak mám 31% na Beasta, což je celkem dost. Že mám 22, ty jo, když to sebrala. A jako upřímně bych nerada byla Beastem, ale ano, jsem Beastem, takže Benda si to užije, yeah. Že ho budu chytat, takže super, ale jak tak koukám, tak tady máme zrovna s tebou Čecha, yep. Nevím, přem jak to vím, a Evelyn nevím, to asi nebude Češka. A ne. Jinak super, máme knihovnu, tu, kterou si absolutně nepamatuju a vím, že když jsem četla poslední komentáře u Fleet the Facility, takže jsem tam vynechala nějaký počítač hned úplně na začátku, což jako stává se. Hodně, kdy to nevidíte. Maki! Mrdnu tě! Děláš si srandu? Já tě viděla tam. Tak aspoň tu já udělám fotku, aspoň pro tebe. Jo. No ale musí, ne, já takhle musí, jo, dobře. Máš to. Ok. Ne. Já nevím, jak se dostat dolů. A nebo jestli chceš ještě chvilku čeky. Ne. Jak ne? Jak ne, Maki? Co ne? Co, kam, proč čekáš? Čekám na tebe, až staneš. Čau. Pachete! Zrovna jsem skočila, já nevím přeskakovat tyhle ty schody, teda schody, okno. Okno? Okno, mě vždycky dělá strašný problém skákat přes okno. Nevím, jestli to tak máte taky, ale vždycky u Beasta tak se strašně debilně skáče. Jo, to je pravda. A nevím, prostě nemám to ráda. Navíc debilní knihovna, všude jsou samý překážky, že jo? Ne. Co si budem? Mám knihovnu, že jo, přes kterou ani já nevyskočím a ještě se seknu. Ne. Tak aspoň tady někdo mrsknem taky po hlavě, že jo? Tak já jsem hlavně rád, že se Maki utekl. Jo, v pohodě, já tě zase najdu. Ne. A proč ne? A proč jo? Proč? Ne. Tak už tady nikoho máme. To já nechci. Proč ne? A proč jo? Proč? A Venda někam běží. Já. No jasný. Proč myslíš? Ano, že slyším moc tvé klávesnice. Teďka výjimečně poslouchám. Znáte, že Venda vždycky rád chodí. A ano. Nechodím nikam. Plesk. Jsi ho zase flákla, jo? No jasný. Ježišmarja, on to neumí hrát zase. Že ty jsi přišel odsaď asi, co? Kudy jsi přišel? Aha, tady seš, já tě vidím. A čau. Maki! A mám tě, jo! Ty zmetku. Tak jako do tebe jdeme taky dát tamhle pod někam. Tady do nějakého mrazáku, že jo? Teda pokud ho najdu. To je jako druhá otázka. Jo, mhm. Jo, to je dobrá cesta, tam že to, jo? To ti doporučuju. To je dobrá cesta, hele, tam na, nahoru směla jít, tam to bylo rychlý, hele. Ne, dobrý, ale tamhle vidím už mrazák. To je dobrý, já tam nejdu. Ty parchante, pojď sem. Tak čau. Já jsem čekala, že normálně jak úplně v klidu, že, tak tady už nebudu. A očividně nám Přemka někdo osvobodil. To je dobře. To je velice dobře, ano. Teďka vás tady budu zase hledat, jak to jedna... Dylin! Ne, tak samozřejmě, že ne. A zase jako Maki v klidu. V pohodě, už mi začíná být vedro, lidi. Mě dneska taky. Je hrozný počasí. Nám tady jede klimatizace, už je jakoby večer, já nevím. 6:45. A... my jsme šli točit až takhle večer, protože tady je brutální vedro. To teda. A to se nedá. Tak čau. Na mě bylo jasný, že... vyskoč ty schody. Se mnou se tady budete chytat... Do kolečka se budeme honit. Jo. Vidím. Pacem. Je. Pacem. Už jsme udělali druhý počítač. Pacem. Mám to. Teda, mám ho. Už zase. Jo. Ježiši. Ježiš, no tak někdo se rád chytá, no.
Hele, tady tě mrsknu, kašlu na tebe, zavřu ti dveře. Kriste. Kristova noho, viď? Jo. Teďka kudy půjdete? Venda nechodí. Ti nepovím. Venda nechodí. Já ti to nepovím. Vy děláte počítač. Ano, už vám umřel. Jste ho nechali chcípnout. Tak já se snažím aspoň udělat nějaký počítač. Ne. Jak ne? Ne. A proč ne? Ne, nevíte, kde jsou počítače. Já věřím tomu, že zase i hodně. A mrsknu tě! Makino! Ne, že bych se to zase opět užívala, jo. Já chvilku nekoukám na počítač. Teda na to, na monitor, na jednu zničení smakina prostě tam na mě vyskočí. Mrsknu tě jednu, ještě tu holku, jo, ta určitě někde kempí. A jo, ty jsi dělal tenhle počítač. Skvěle, jestli mi pomůže. A předtím pomohla Přemkovi taky. No ale pak už ne. Pak, no, už to nestíhala, že jo. No pravda. Já slyším normálně já! Co? Ha! Otevři ty dveře. Otevři ty dveře. Běž za ní. Maky, jo! Vendo, asi tě už nikdo nezachrání. To si děláš legraci, ne? Teďka jako najít úctihodný mrazák, který je tento a je to vyvolený mrazák. A holka, seš tam a Maky opět vyhrávám. Běž do háje. To byla makačka. 6 minut mi to zabralo. Ne, ale abych vás neochudila, tak samozřejmě dám ještě jednu hru. Beastem už nebudu, což, konečně. Jak jako konečně? No už jsem si to odbylal, že jo, zase jako na další dobu, teda doufám. A dáme si další hru, mapa mě asi trochu jako nezajímá, jinak Vendo, mohl bys mi říct, kolik máš procent na Beasta, já momentálně 0. 26. O, tak to vypadá celkem nadějně. Tak uvidíme. Počkáme se těch, řekněme, 35 sekund a uvidíme, kdo bude Beast. Začíná nám další hra a Beast nejsem, no, a Venda taky ne, škoda. Dobrý, už jsem se lekl. Jsi nechtěl být Beast? Ne. Proč? A proč jo? Je pravda, jako, že jsem lepší Beast, že jo? Ale ticho jako. Ne, to určitě ne, věřím tomu, že každý je lepší než já. A samozřejmě Vendovi to ani nejde za počítačem, když u toho počítače tráví 24/7 čas. Čas se to vymkne kontrole. Občas, často. Já mám teda taky počítač, takže toto jsem ráda, jinak chytá nás Evelyn. 20. Je to možný. Ta ti předtím nepomohla, že jo, nebo šla jo, ti pomoct, ale už to nestihla, no. No, nestihla to. A byla prostě pomalá. Nebo spíše takhle, já jsem jí zabeštil za... Co? Za... Za co? No, no prostě, chápeme se, viděla jsem jí prostě nalevo. Zabila, no. Ne. Já jsem chtěla říct jiný slovo. Dobře. No, to je jedno, nebudem se nad tím trápit, co jsem chtěla říct, že jo? Makina se do toho zauzlovala. Ano. Vůbec nevím teďka, co jsem chtěla říct, nebo vím, co jsem chtěla říct, ale to slovo mi teďka nejde z držky, chápeme se. Ne. Takže tak, no. Jinak já už budu teda skoro na konci počítače. Už mám jeden hotovej. No, tak mě to chvilku jako trvalo, víš, než jsem otevřela ty dveře, než jsem sem došla, tak já už ho mám taky. Hrozný, zpomalená. Jinak, Beasta jsem teda ještě nezamerčila. Tady lezu zrovna někudy, co je strašně tmavýho, ale mám další počítač. A prostě debilný. Takže no, taky děláme druhej, s nějakou jo. Holkou. Třetí si chtěla říct. Ne, druhej. No ty děláš druhej, ale dohromady děláme třetí. No to jo. A já čtvrtý. Ano. Beast. Že by... Jde okolo mě. Ano, tady. Do prdele! Ale... Pojďme. Do prdele, tady je i okno. Já se tady s ní asi budu jako honit přes... Momentálně tady Vendo už nebude, protože šel nám pro večeři. Objednali jsme si dneska pizzu, protože na streamu jsme se bavili taky o pice hodně často. Ne, že bych jako o ní slyšela každý den, ale dneska Venda měl prostě, přišel a že má chuť na pizzu, tak máme pizzu a já se tady prostě stále chytám s tou týpkou u počítače. A chtěla bych ten počítač udělat, protože už nám chybí jenom 2 a ona tady furt chodí. To je takový jako blbý.
Jak kdyby tady byla naschvál, aby slyšela ten počítač, jak začne cvakat. Ty vego, tak teďka jsem se lekla, jo, jak byla tu, ta hudba. Mhm. Jak začala ta hudba, tak jsem se fakt lekla. No jinak, jako dobrý, já chci udělat ten počítač. Tak dobrý, pokračujeme dál, budeme pomalu koukat tamhle, ano, už nám jde zase opět tamhle oknem. Očividně ne, ale jako, jo, jde nám oknem, ano. Ne, já jsem tam uvízla, do prčic. Tak jo, teďka to byla moje chyba, ale ne moje chyba, to byl bug té hry a já jsem se uvízla, že jo, nevadí, no. Tak, budu doufat, probagila jsem se, absolutně nevím kam, teďka to je dost ne... teďka si připravím jak trošku Superman na šňůře od balonku, jo. A stále běžím. Ty jo, musím říct, byla bych dobrý Flash. Kdo nevíte, tak to je ten nejrychlejší muž, jo, chápeme se, super hrdina. Byla bych dobrý Flash, protože ty nohy mi fakt dobře kmitají. Nevadí, umřela jsem. Očividně ta týpka si myslím, že tady bude asi hodně jako čekat, než já umřu. A mě nikdo asi už jako nezachrání, jo. Takže budeme to svádět na to, že... Hej, kámo, proč mě nebo... ona mě mohla... Je, ona mě pustila, já jsem nečuměla. Ups. Tak ještě jednou, holka, pojď ještě jednou za mnou. Ona bude asi osvobodit Přemka a... Ne, bude osvobodit mě. Sorry, že jsem nekoukala. Dobrý, kde máme Přemka tamhle? Ne, ona jde zpátky, tak jdem zpátky. Jdeme osvobodit nejdřív Přemka, dobrý, a teďka půjdem na tu holku, půjdu zpátky tím malým otvůrkem, sice asi chcípnu já. Ne, ta holka, opět ta holka, je blbý, že musíme udělat ještě ty dva počítače, což je jako na prd. Ale dobrý, ona u ní stojí, takže jako jí neubíhá čas, teď už jo. Je, ona šla sem, do prdže, co ona to stihla, tak jí zkusíme tamhle se dobelhat a zkusíme jí fláknout. Já si toho nevšimla, že tam byly ještě dveře vedle mě. Ne, já tě chci osvobodit, holka, bohužel. Bohužel mě taky táhne pryč, stává se. Kousek nám chyběl, ani by nevadilo, kdybychom to jakoby nedali. Myslím si, že i tak to byla jako dobrá hra. Může za to Vašek, jo, takže napište mi do komentářů, že za to může Vašek, celý to posral, chápeme se. A jako nevadí, no. Jako třeba ještě se to zachrání, ale řekla bych, že asi, jako asi ne. Takže jako smůla, no, co se dá dělat. A typka je u mě. Ne. Řekla bych, že možná už jí osvobodil a mě jako asi nestihnou. Pizza! Tak super. Já tady jako se snažím přežívat, chápeš, že jsi to celý posral, teďka chcípnu kvůli tobě. Zdravím! No koukám, že Maki ještě přežívá, takže já taky přežívám, tak ale Maki mě teda asi pomoct, že? Protože je vidět, že prostě Makina nedokázala ty počítače dodělat bez mě. Tak sorry, my jsme tady zachraňovali holku a kluka a tak. Dobře, no. Nikudy tady zdrhnem, absolutně nevím, kde byl ten počítač, u kterého jsem byla. A, tady byl. Já teda teďko taky hledám, jeden. A já mám právě tady rozdělený a voda mě tam, nebo takhle, já, ti to asi pak neukážu. Ale já jsem se tam totiž nějak sekla a jako nemohla jsem prolíst ten spodek a ona mě pak flákla, no. Vady za mnou! No vidíš, tak si to užívej, teďka ji naháněj, ty máš nejvíc životů. Dobrý, já už jsem jí utek. Takže děkuji za záchranu a... Pecka. What? Co je? Evidentně ženská hacker. Jak protože to? Já jsem byl daleko vodní a nenuzi, že nic, ona si mě připortla k sobě. A chytila mě rovnou do toho, do... Dobře. Tak to je fakt jako nefér teda. Já jsem má prostě si šel a najednou ona mě, najednou mě připortovala k sobě a najednou z ničeho nic jsem byl už ve vězení. Okej. Okay. No, tak když to holce evidentně nejde, tak začne hackovat. Já bych chtěla otevřít ty dveře. A nechceš mi třeba pomoct? Já bych ti chtěla pomoct. Ale ona je blbý, že ona je vždycky u tebe. Pojď! Jdeme! Zavřete za sebou všechny dveře. Jo, zavíráme. Jdem. Schválně se zhradavě, jestli teď na jednu zvičení si k někomu
Někoho si připortuje taky k sobě, nebo ne? Jako, neříkám, že to není možný. Jako to říkat nebudu, protože jsem to neviděla. Je, přijde Přema, ježišmarja. Hele, já otevřu dveře, jo, tak Přemáka si doma připortovala k sobě. No, tak běžte pro něj. To je svině. Já jsem otevřela ty zadní dveře, já otevřu, zkusím i ty druhý, jo? Jo. Hej, ale to je fakt svině. Já jsem svině. Otevřela ty dál ty dveře, jak jsem tím směrem šla. Prostě a zase když... na to stejné místo, co? Jo. Zase přesně na to samé místo. Tak smula. Jdem. Jdeme. Tam to je otevřený. Prostě když si to ne, když to nedokáže prostě udělat normálně, tak musí hackovat. No to je prostě nejlepší, co může být. Smůla. Tak já utíkám, jo? Já my zběrnu za tebou. Nevadí, vyhráli jsme, promiň Přemku, tak já se ti omlouvám, že vím, že určitě na to koukáš. Takže tak, já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. A já už mám hlad, tady mi vedro a chci klimatizaci, chápeme se? No, myslím si, že se nám to povedlo. Asi tak, doufám, že se vám to líbilo, my se vidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.